můžu si k tomu sednout, tady paráda. Tak, pánové, já jdu tady pracovat chvilku, tak. Takže, dneska se podíváme zběžně na nové prostředí aplikace DJI Go, která je teďka graficky znova přepracovaná. Já teďka mám sice telemetrii, ale vypadl mi obraz, nevadí, aspoň nás ta obrazovka nebude rušit. A podíváme se teďka, kde co najdeme. Tady na první obrazovce se nezměnilo nic extra, jenom tady na tomto místě jste byli zvyklí, že jste měli ikonku možnosti změnit home point za letu, a to buď podle polohy koptera nebo podle vás jako dynamický home point. Tato položka byla přesunutá do tohoto nastavení, do nastavení koptera, a je to tady nahoře. Vidíte? Tady. Je to trošku nepraktické, že musíte kliknout na menu, kopter a jít nahoru a tady si to měnit. Trošku bych doporučoval to vrátit zpátky, protože kdo to tady má hledat, ale budíš. Jinak na té úvodní stránce telemetrie je jasná, horní lišta je beze změny, kdykoliv můžete si kliknout na kontrolu, na ukázku řídícího signálu, kde si měníte vlastně módy letecké, můžete si kalibrovat vysílačku, případně si programovat C1, C2 a párovat. To je jedna možnost. Když kliknete na HD ikonku, máte kvalitu videosignálu. Když kliknete na baterii, máte kompletní historii baterie, ale vidíte, že i zde se grafika změnila, k tomu se dostaneme později. A tady na tom no signál, tady pak vidíte, v jakém módu letíte, a tady se teda nezměnilo vůbec nic. A můžete formátovat kartu, ano? Tak. Když kliknete na satelity, tam se samozřejmě nic neděje, a na PGPS v podstatě vidíte, v jakém letíte módu, a můžete si to potom tady měnit. Takže ta první obrazovka ještě skýtá menu, kdy vidíte, že nastavujete všechny parametry pro fotoaparát, pro kameru a zde univerzálně pro oboje dvoje. A nebo teda můžete jít do manuálního focení, a nebo to nechat na automatice. Teď mě to nějak nejde přepnout, nevím proč. No, nevadí. Takže tady máte automatiku nebo manuál. A jdeme do toho hlavního, což je menu. Začneme od zhora. Klikneme na ikonku drona a od zhora. Možnost změnit home point je jasné, návratová výška při go home nebo ztrátě signálu při failsafe je na vás, jak si navolíte. Zde si zapínáte letové funkce jako course lock, home lock, point of interest, wind points a tak dále. Můžete si zapnout začáteční moc, kdy se vám to omezí na 30 a 30 metrů. Výška pro mě je maximálně 200 metrů, můžete si zapnout distance limit, pokud ano, objeví se vám kolonka a můžete si zapnout, jak daleko to od vás odletí. A v advanced settings potom už máte veškeré nastavení pro drona jako sensitivity, to znamená tady potom vlastně, jak to má být citlivé na stoupání, na brzdu, na otáčení kolem vlastní osy. Můžete si zde upravit výkon motorů pro jednotlivé povely. Na 80 je to nejméně, aby vám model nespad. 120 je zase přílišná agresivita, ale můžete si na 80 udělat fantoma velmi krásně jemně řiditelného, ale pozor, kdyby byl silný vítr, už by vám nemusel ho překonat. V senzorech potom přirozeně můžete kdykoliv zkontrolovat řídící jednotku, jestli potřebuje kalibrovat. Vidíte, že nepotřebuje, pokud ano, tak dáte IMU calibration. Zde si také volíte, co se má stát, když ztratí řídící signál, a to je jedno, jestli řídící nebo i video. Buď se vrací domů, nebo přistává, nebo visí a mám return to home. Můžete si zde zapnout smart return to home a vypnout nebo zapnout diody. A pak můžete vypnout nebo zapnout VPS, to znamená Vision Position System. To by bylo asi v podstatě tady z nastavení drona všechno.
Na ikonce vysílačky vidíte, že můžete kalibrovat vysílačku, můžete si měnit letové módy, na co jste zvyklí, nebo si ho samotně navolit. Můžete zde přiřazovat tlačítkům ze spodu u Profi a Advance vysílačky C2 a C1. Takže já na C2 dám kamera forward down a na C1 si dám info o baterii, protože když na ní teďka kliknu, tak se mě potom samozřejmě objeví informace o baterii. A můžete zde párovat novýho Fantoma s vysílačkou nebo novou vysílačku s Fantomem. V HD pak, když máte obraz a všecko, tak vidíte i jak vám běží a jak je stabilní ten videosignál v HD kvalitě, to znamená DJI Lightbridge signál. V baterce to už jsme si ukazovali, stav článku, teplota baterky, napětí, kolik cyklů, životnost, nastavení prvního upozornění a při kterém pak už dron přistává, jaký byl letový čas. A v tom Advanced Settings potom už najdete, že si můžete zapnout napětí, aby se ukazovalo na úvodní obrazce, po kolika dnech se mají baterky sami začít vybíjet na skladovací napětí. A pokud má baterka nějakou historii, tak tady je potom, že bylo s baterkou všecko v pořádku a máte tady kompletní přehled, co se s ní dělo. Na ikonce gimbalu tady je důležité, jestli nezapínat FPV mod, protože v té chvíli vám gimbal nestabilizuje horizont, ale v podstatě vám imituje let v letadle, proto musíte mít vždycky follow. Do advanced settings bych se nějak jakoby nepouštěl, nic bych zde neupravoval, všechno pěkně funguje. Snad jenom tuhle možnost, kdy v této chvíli vám vlastně přibude 30 stupňů otočky gimbalu nahoru, to znamená můžete vidět do nebe a vidíte také své vrtule. A ještě jedna věc, pokud byste potřebovali za letu srovnat horizont, tak pak tu máme gimbal roll adjust a to se dělá pomocí této možnosti. Jinak bych do gimbalu vůbec nezasahoval. Můžete tam samozřejmě nastavit, jak rychle se má sklápět, jakou má mít citlivost a tak dál. No a pak máme záložku poslední, kde si nastavujeme, to jsou ty základní informace. A tady začneme od vrchu, jsme v Evropě, máme metriku, můžete si zapnout live streaming na YouTube. Máte tady nějaké kalibrace map, ale to je mimo Evropu, takže nás to nezajímá. Můžete vypnout nebo zapnout na mapě trasování, můžete tu trasu kdykoliv před letem znova vyčistit. Když si zapnete tuto funkci, tak se vám budou videa i fotky ukládat nejenom na kartu, ale také do interní paměti vašeho zařízení, ale pokud máte slabší konfiguraci, tak vám to bude zpomalovat obraz, bude vám obraz zatuhávat, možná padat. Já tu funkci mám prostě jednoduše vyplou a když ji máte zaplou, tak aspoň si zapněte ten limit 2 giga, kdy vám to potom se samo začne smazávat. Kdykoliv tu videocache však můžete si ručně vymazat. A v záložce About pak už najdete ponovu jenom verzi firmwareu pro drona a pro kontroler jako pro vysílač. Už tam nemáte informaci o tom, jako máte verzi DJI Go. Teďka ty verze tady nevidíte, protože nemám obrazový spojení a tím pádem se mě to nezobrazí. Takže to byla ve zkratce ukázka DJI Go a jejího nového grafického prostředí. A já můžu záznam ukončit. A teď jsem zvědavej.